Máme slajdík, super. Dovolte mi na začátek, funguje, clicker super. Dovolte mi na začátek takový krátký příběh. Já jsem byl se svojí přítelkyní na dovolený, byli jsme v Benátkách. A já nevím, jak to máte vy, ale já když jdu na dovolenou, tak tam jedu hodně za jídlem třeba, za odpočinkem. A moje přítelkyně tam hlavně jezdí za kabelkama, taštičkama, oblečením, jo. Nevím, jak to máte vy, slečny, ale možná, že hodně podobně. A byl někdo v Benátkách třeba? Byl někdo v Benátkách? No, spousta lidí. Tak asi víte, že v Benátkách co ulice, to výloha a ve výloze hadry pro ženský, jo? Nebo boty, nebo kabelka. Asi tušíte, že to je trošku složitý s mojí přítelkyní chodit těma Benátkama tak, aby se všude nelepila na ty výlohy. Tak jsme tak chodili a najednou koukám, a ona zmizela z dohledu, tak jsem chvilku přemýšlel, jestli mám utíct nebo jestli mám hledat. Jsem se rozhodl, že ji najdu. Prosím vás, našel jsem ji na výloze nalepenou, opravdu, já nevím, jako stačí, když najdete hezkou kabelku ve výloze, jak na to koukáte, jo? Ale ona se nalepila na tu výlohu, vypadalo to, jak když tam skáčou delfíni, jo? Tak jdu k ní a říkám, hele, Laduško, co tam jako vidíš hezkýho? A ona, vidíš ji? Říkám, vidím. 1008. kabelka. To musím mít. Já říkám, na co? Tu potřebuju. Říkám, jo, tak to mi vysvětli. Prosím vás, já, kdo má hodně kabelek, slečny, přiznejte se, kdo má hodně kabelek, kdo má? Tak, ještě, jo, kabelky, hele, jak, no tak jako napůl, super. Všechny ty kabelky, kdybychom sečetli dohromady, furt je to málo, než to, co má ta moje přítelkyně, jo? Prosím vás, my máme speciální skříň na kabelky a ta je tak dlouhá, že zasahuje do několika časových pásem. Jo? Kabelky na začátku, když mají 5 hodin, tak na konci mají teprve hodinu. Proč to říkám? Přesto se jí podařilo mě přesvědčit, abych tu kabelku koupil. Nejdřív šla tak jako trošku zlomyslně, to bych neřekl, že byl prodej, to bylo spíš takový vydírání. Chce si to tu ještě užít, tu dovolenou? Jo? To není prodej, jo? Pak zkusila takový to, a teď mě máš rád. Jo, to taky nefunguje na mě. Ale pak přišly zajímavé věci typu, a co si odvezeme, jaký zážitek? Co třeba něco, co by nám připomínalo, že jsme byli na téhle krásný dovolený? A když si vezmu na sebe, tak si vzpomeneme, jak dneska nám bylo a třeba si dáme polibek, dáme si pusu. A to byly věci, které mě dokázaly přesvědčit. A moje přítelkyně si odnesla tu kabelku. Nicméně ten prodej teprve, slečny, začíná po tom, co jsme vyšli z toho obchodu s tou kabelkou. Ona si ji tak hrdě nesla, že jo? A říkám, no a mám konec, konečně hotovo, už, jako už nebude nic. A ona vyšla, oh, já k tomu nemám boty. Jo? No hádejte, jestli se jí podařilo mě přesvědčit, samozřejmě, že podařilo. A co tím chci říct, vemte si, že máte dítě, jo? Nebo budete mít dítě. Já chápu, že teďka je tady hodně studentů, že to je možná nepředstavitelná věc, jo? Ale představte si to, jo? Budete mít dítě. A to dítě, když ho budete mít, tak ho zřejmě milujete. Máte ho hodně rádi, že jo? A tohle dítě přijde a řekne, hele, nebo vyroste do nějakého pěkného věku, takových 13-14 let, to je moc hezký věk, kdy se dobře komunikuje s těma dětma, že jo? A přichází a chce uvolnit, jo, večer, kdy bude se svým přítelem někam, já nevím, na diskotéku nebo na party a chce se vás zeptat. Tak vám toho přítele bude muset nějak odprezentovat, nějak vám ho bude muset prodat. Tak vám řekne, prosím tě, my mu říkáme mačo, jo, je to pankáč, jo, mezi jeho oblíbený koníčky patří Forbes, jo? A ve volných chvílích se věnuje nezávaznému a nechráněnému sexu. Pustíš mě? Asi, že ne. Bude se snažit toho člověka nějak popsat. Bude se snažit popsat tak, aby vy jste řekli, jo, to je seriózní člověk, s ním klidně běž. A ještě navrch vám dá bonus, že druhý den umeje okna v celém bytě, že jo? Snaží se s váma udělat nějaký obchod. A stejně tak, tahle akce. Vemte si, kolik obchodních rozhovorů se muselo udělat, kolik obchodních telefonátů se muselo uskutečnit, aby vy jste tu mohli sedět. Vy jste si koupili lístek. To, co jste si koupili, je nějaké očekávání a hodnota, kterou čekáte na konci, že jo? Pokud nebude naplněná, řeknete, to nebyl dobrý kup. Jo, řeknete to, že jo? Že můžete jako, jo, ne, vypadni.
Jo, já to viděl tady vepředu. Kontrolu. Vy, co mě neznáte, tak víte, že tahám lidi dopředu a pořád s nima něco simuluju, jo? A pán už začal se červenat. Už je to horší. Úplně rudy. Pohled, já vás nechám. A půjdete jako druhý. A tím chci říct, že očekáváte nějakou protihodnotu. Takže za mě, co je obchod, a to je ten důvod, proč jsem se do něj zamiloval, že to je výměna něco za něco. Že prodáváte něco a očekáváte na tu hodnotu na té druhé straně. To znamená, pokud prodáváte produkty a služby, tak tomu zákazníkovi musíte vytvořit nějakou hodnotu, který on řekne, ano, já jsem rád za tuto hodnotu, mě dává smysl. A na druhé straně vy za to máte protihodnotu, buď ve formě peněz nebo nějakého jiného produktu či podobně. Takže každý z nás to děláme a to je úžasný na obchodě. A nemusí to být jenom jdu podvádět, jdu krás, za každou cenu jdu vydělávat. Pokud ta hodnota není na obou stranách, tak to není správný obchod a prodej. Takže pokud chcete prodávat, vytváříte hodnotu na jedné straně i na té svojí. Spokojenost na obou stranách. Ideální věc v obchodě. Já se přes 10 let věnuju teda obchodu a prodeji, sám prodávám, pro mě to hodně baví a myslím si, že už to tady dneska zaznělo, pokud vás něco baví, tak nepotřebujete nějakou externí motivaci toho, jestli vám to vydělá peníze nebo ne, to většinou přijde samo sebou. A mám si společnosti, kde jsem zodpovědný za obchod a za prodej, kde vzdělávám obchodníky i vedoucí obchodních týmů a externě lektoruju nebo konzultuju s firmama, přednáším, workshopuju, jak zvýšit právě prodej v těch jejich společnostech, v těch malých středních firmách většinou, ale mám tam i nějaký korporátní společnosti. To vám říkám z toho důvodu, že ode mě nemůžete očekávat nějaký ISO formulář, nějaký certifikát, co já vím, v nějaké nadnárodní společnosti. Na druhou stranu jsou to věci z praxe, které jsem si, jak se říká, vyšlapal. Myslím. Takže tak. Ještě k tomu obchodu. Jak všichni tady sedíte, tak já jsem si vybral tři takové situace, které možná můžete řešit. Ta první z nich je můj kamarád, můj spolužák, který se snažil dostat do svého vysněného zaměstnání. On teda pracoval, pak ho teda ukončili z nějakých důvodů, ale není důležitý z jakých okolností. A on pak za mnou přišel a říká, Honzo, já nemůžu sehnat práci. Já hledám job, já už bych vzal cokoliv. To jako jednou uklízečka na pohovoru na obchodníka nám řekla, no já bych teda zkusila i ten obchod. Jo? My jsme věděli, v jakých očích vůbec ten obchod a prodej, kde to stojí. Takže a chodil za mnou a ptal se mi na tyhle věci a já jsem si uvědomil potom, když jsem měl přednášku na veletrhu práce, že to opravdu řeší spoustu lidí a možná to řešíte i vy, že si říkáte, tak teďka vyjdeme tu školu, jsme studenti a teďka jak se dostat do té společnosti, že jo? Proč zrovna mě by měli vybrat? Proč zrovna já bych tam měl mít tu hodnotu v té firmě? A nejčastější otázka na mě je, co mám říkat, jo? Jak mám odpovídat na otázky na tom pohovoru? Jo? Už já jsem si to všechno načet, prosím tě, mám 5 publikací o těch pohovorech. Se nám to něco připomíná. Takže dneska se podíváme na to, jak to udělat na tom pohovoru, aby jsme uspěli, aby jsme dokázali prodat sami sebe. Tak to je jedna z těch situací. Ta druhá situace je také můj kamarád, freelancer, který se zabývá tím, že sám vyrábí software, programátor, založil si svou jakoby firmičku na svoje ičo a snažil se dostat k nějakému partnerovi, který by mu pomohl prodávat jeho produkty a služby. To znamená, v případě toho, že vy se snažíte teďka podnikat, snažíte mít nějakou svoji vlastní firmičku, tak taky budete chtít hledat nějaký partnery, budete chtít uzavírat partnerství, myslím obchodní samozřejmě. A budete se snažit, nebo získat investora. Jo? A o tohle všechno se budete snažit. Proč zrovna vás by se měl vybrat? Proč by vás měli poslouchat? Proč by měli oslovovat nějakou svoji... Vemte si toho kamaráda, co dělá ten software. On oslovil jiného společného známého, který vyrábí CRM software, nebo programuje CRM software pro firmy. Jo? A on říká, ty máš zákazníky, pojď společně skontaktujem a já jim prodám ty svoje programy. On říká, no jsi blázen, proč bych to dělal? Jsi můj kámoš. Jsi možná všem, váš nejlepší kamarád vás dneska poplácá po ramenou a řekne, jsme nejlepší kamarádi, na tom se nemění, ale koupím si to jinde, protože tam mi to prodali. Všimli jsme si, že jo? Takže to je další situace, kterou dneska budeme řešit. Jak to udělat, aby jsme navázali partnerství, aby jsme třeba sehnali investora a podobně. A třetí situace,
kterou budeme řešit, je přímo obchodní. To znamená, možná, že prodáváte nějaký produkty a služby. Je to někdo, kdo přímo opravdu prodává produkty a služby jako obchodník? Wow, u vás je. Super. To je dobře. Víc obchodníků, lepší profese. Super. A tady budeme řešit jednoduchou věc. On mi zákazník říká, že to nepotřebuje. Já vidím, že on by to potřeboval, ale on mi říká, že to nepotřebuje. On mi říká, že to je drahé. Jako jak drahý? A prosím vás, to je zvláštní nemoc. Obchodníků nemoc. Ceny týda. Ne slečny celuli týda, jo? Ceny týda. Ceny týda je daleko vážnější. To je onemocnění, že se obchodník začne myslet, že všechno určuje pouze ta cena toho jeho produktu. To znamená, pokud neudělám něco s cenou, nikdo si to nekoupí. Přitom pokud mi někdo řekne, že to je drahé, tak mezi řádky vlastně říká, já v tom nevidím tu hodnotu za tyto peníze. A na mě jako na obchodníkovi je zjistit, jaká ta hodnota by mohla být a správně ji tomu člověku podat, aby to vytvořilo hodnotu i na jeho straně. Jo? Takže to bude další situace, na kterou se podíváme a rád vás i z ceny týdy třeba vylečím. Dogmata. Úplně nesnáším, když za mnou někdo přijde a řekne, víš, já nemůžu dělat ten obchod a prodej. Já neumím mluvit. Já nemám charisma. Z nás kolik lidí s talentem znáte, který ho totálně promrhali? Mraky, že jo? Úplně jedno, jestli máte talent nebo ne. Pokud máte talent, bude vám to. Dobrý, super. Pokud nemáte talent, tak se to naučíte. Je to stejně, úplně stejný, jako se naučil právník právničinu, automechanik opravovat auta, tak se obchodník může naučit obchodovat. A nejhorší na tom je, že ve výsledku všechny ty věci, které děláme, už dávno děláme v soukromém životě. Jenom je stačí do toho prodeje napasovat, ten prodej napasovat do toho obchodního vztahu jako takového. Na to se dneska taky podíváme. Musíš být bitej jazyk, musíš toho zákazníka umět ukecat. To je ale taky blbost, že jo? Chcete být ukecávaný? Nechcete. To je blbost. Takže dejte si pozor na to, co vám kdo říká, protože to jsou tak vědeční dogmata, které si pak vytvoříte v hlavě a pak si řeknete, já vlastně nemůžu prodávat, protože jsem introvert. A je to, hotovo, tak to zabalte. Jo, to nemá cenu. Je dobrý si tyhle ty dogmata všechny zničit, dát je pryč, protože to jde. Všichni se můžeme naučit jednoduchý, vlastně jak říkám, už je umíme jenom je dokázat správně implementovat do toho obchodního vztahu. A telefonování. To je jedno z největších průšvihů, který se ke mně dostává. Já nemůžu telefonovat, já sám nemám rád, když mi někdo volá. Já nechci domlouvat schůzky. Koho tady, prosím vás, nebaví si telefonovat a domlouvat schůzky nebo prodávat po telefonu? Koho to nebaví? Nás je, že? To se hlásí i ty, co říkali, že nejsou obchodníci. To je zajímavý. Jo? Takže to je další věc. Jako jak se vlastně vyrovnat s tím telefonováním? A to nejčastější, co se ke mně dostává, je, jak mám reagovat. Jak mám vhodně odpovídat na otázky zákazníka tak, aby koupil. Už se to krásně rysuje i z toho studenta, který na tom pohovoru, že jo? Jak mám vhodně reagovat na otázky zákazníka tak, aby koupil. A já vás dneska prvním principem, dneska se rozvíjíte celkem tři, který vám přinesou ten úspěch, aspoň doufám, pevně v to věřím, tak prvním principem se budu snažit inspirovat v to, že to není o tom, jak odpovídám, ale jak se ptám. Jak se ptám, to bude první náš princip. Jak se ptám. Protože to je důležitější než to, na co odpovídám, jak odpovídám. A to je krásná ukázka toho, jak je vnímaný ten obchod. Jo? Že ten obchod někdo vnímá, já tam mám ten autobus a tu babičku. Hádejte, proč ji tam má? Kdo to pozná? Proč ji tam mám, babičku? Pojďte na hlas, já vás uslyším. Prosím? Ano, šmejdi, přesně tak. Jo, narveme seniory do autobusu, odvezeme je na super akci. Představte si, že takhle sedíte na té akci, že jo? Ahoj, ahoj, kdo tady už od nás má madraci? Přihlašte se, kdo má kýble, že jo? A jedem. Deky jsou včí vlny, suměli choveček, máme? Jo. Já nemám problém s těma produktama, oni nějakou hodnotu asi mají. Otázkou je, jakým způsobem to prodávají těm lidem. Takže pod hrozbou nedovezeme tě domů, nebo nedáme ti najíst, jo, si musíš něco koupit. A to není obchod a prodej. To je za mě krádež. Skoro bych řekl, že tyhle lidi by určitě měli být velice rychle
hlavně z vaší strany obchodníků, který to chcete dělat dobře, okamžitě ty lidi najít a vyseparovat. To mi možná ujelo. Jsem dával pozor, co řeknu. Teleshopping. Na co se vás tam ptá v teleshoppingu někdo? Na nic. Vám všechno říkají. Mám skvělý nože, diamantový ostří, lehká rukojeť, už se nikdy nefiknete. My nevaříme. To nevadí pro vaši paní. Ne, my opravdu nevaříme, my chodíme do restaurace. Tak kdyby náhodou, ne ani kdyby náhodou, tak zadarmo kuchyň vám k tomu dám. Jo? Jakou hodnotu nebo potřebu toho zákazníka se snažím vyřešit? Žádnou, jenom svoji. Spokojenost na jedné straně. A to je špatný obchod. A takhle se bohužel ten obchod dneska vnímá. Když dneska mu řeknete, prosím tě, já dělám obchodníka, prodávám, tak druhá strana řekne, satane, odstup! Mám všechno vyřešený, pojistky uzavřený a nic si nekoupím. Jo? Nejčastější. Takže, jak by měl vypadat správný ten, dejme tomu, obchodní rozhovor v případě těch nožů třeba? Co se na něco zeptat? Co se zeptat? Vaříte doma vůbec? Protože co prodávám, když nevím, jaká ta hodnota by mohla být? A pokud vaříte, máte dát kvalitní nástroje, v čem by vaše nože mohly být lepší? Kdybyste přemýšleli, že si koupíte nový nůž, co by měl splňovat? Co se snažím dělat? Snažím se hledat tu hodnotu, kterou bych tomu člověku mohl dát, kterou bych mohl s tím svým produktem nebo službou vyřešit. To je úkolem toho prvního principu. Uvědomte si, že se musíme ptát. Obchod je výměna něco za něco. A pokud to budete dělat správně v úvozovkách, správně, protože to si můžete každý definovat vlastně podle sebe, tak dá se dělat eticky, bez lží, bez nějakých podvodů a všichni můžou být spokojení. Kdo už, teď ti obchodníci, kdo už z vašich zákazníků vám řekl, že jste fajn obchodník, že je s váma spokojený? Tak třetina těch lidí, co se hlásilo. Ale dobrá zpráva, že jo, když to uslyšíte. Dá vám to motivaci potom dělat ten obchod dál. Super. Klikr. Super. Potřebuji dobrovolníka. Jak jsem říkal, kdo mě ještě neviděl na nějaký prezentaci, tak... Kdo mě viděl, tak už utek, teda jo? Takže... Dobrovolnice nějakou nelépe. Tady v předních řadách. A tady vidím slečnu. Jestli můžu poprosit slečno, pojďte ke mně nahoru teda, jestli vás můžu požádat. No. Pán si umí vybrat. Plně funkční, že? Důležitý je, že mlčí ve chvíli, kdy nepotřebujete. No, já. Vaše jméno. Jo, vy neslyšíte, ona nemá mikrofon, já to budu překládat. Anička. Aničko, můžu vás poprosit do křesla, jo? Nebojte se, už jste takhle někdy přednášela takhle před lidma, nebo jste už takhle stála před tolika lidma? Nebojí se, ale jestli se prý nečervená. No já bych se bál, aby vás náhodou dneska někdo nepíchnul. No, pojďme se posadit. Tak já vás takhle usadím. Jako doma. Aničko, představte si, že s váma chci navázat vztah, prosím vás, jo? Zbalit, lidově řečeno. Tak to uděláme bez otázek, ne? Přijdu za váma a řeknu, takže, kočičko, vemu tě do kina, pak do zoo a pak na víno. Jo? Co vy na to? Jo, tak kino nesnáší. Na zoo máš špatný vzpomínky s nějakou gorilou, nebo co? A víno nepije. Místo toho, abych se Aničky zeptal. Můžu zeptat, co vůbec děláš ve volném čase? Čím se zabýváš? Co tě baví? Kromě toho, že se zajímám o toho člověka, tak zjišťuju právě jeho motivy, zjišťuju jeho hodnotu, kterou on by chtěl od světa vůbec dostávat. Co já mu můžu poskytnout tak, aby on řekl, ano, tento člověk mi to dává. Víte, proč to ukazuju? Protože tohle určitě děláte. Děláte to s partnerem. Zeptáte se ho, kam bych chtěl zajít. A tohle potřebujeme přenést do toho obchodního rozhovoru.
zjišťovat ty motivy na té druhé straně. I v případě pohovoru. Uvidíte za chvilku jak. Takže to je jenom krátká ukázka a za chvilku se k vám Aničko vrátím, jestli vydržíte. V pohodě, super, vypadá to, že jo. Tak. Jsme na tom pohovoru. Nejčastější je, že na tom pohovoru stojíme, nebo sedíme, že jo, záleží, jaký je to assessment, jestli máme štěkat, nebo co. A oni se vás ptají, že jo, co jste dělal dřív, představte se nám, blablabla, a proč máte tohleto, co byste tamhle. A co to trošku obrátit. Co na tom pohovoru se taky něco zeptat vy? Na něco se zeptat. To nemůžu! Přece se nemůžu ptát. To oni se musí ptát. Prosím vás, v tom je ten rozdíl. Představte si, že na tom pohovoru já řeknu, prosím vás, umím psát všema deseti, jo? Mám perfektní španělštinu a mám certifikát na obsluhu CRM SAP. Tak všema deseti to je jedno, že budete psát, protože tady nepotřebujeme někoho, kdo bude psát všema deseti. Španělsky to je sice dobrý, ale my potřebujeme angličtinu. A SAP taky fajn, ale my tu máme jiný CRM. Že? To jsme se odprezentovali. Zbytečná ztráta času, zbytečná vata na tom pohovoru. Versus položit nějakou otázku. Můžu se vás ještě zeptat teďka já? No, ptejte se. Jaký další dovednosti vy vlastně vůbec očekáváte na té pozici? Jaký další tam očekáváte? Co se začne dít na té druhé straně? Začne ten člověk přemýšlet. Hele, on se ptá. Lidi se mi neptají na těch pohovorech. On je divnej. Ale pozitivně divnej. Protože pokud budete jako ostatní, tak určitě nebudete vidět. Že jo? A on vám to řekne. Řekne, pro nás je důležitý, aby to a to a to. A na to můžete vhodně reagovat. Zjistili jste ty motivy. Nebo je pro vás důležitější a jako vlastní tvorba nějaká kreativita, nějaký nový postupy, nebo se spíš držet právě těch zajetých procesů, který tu máte. Už to samotné, že jste položili takovouhle otázku, musí v tom člověku na té druhé straně vyvolat, on nad tím přemýšlí. Chápeme? Super. V případě toho CRMka, zase, já ti oslovím ty zákazníky, který už teďka máš, já jim všem pošlu e-mail. No to si zapomeň. Nikdo mým zákazníkům posílat e-mail s tvým produktem nebude. Jo? V tom partnerství. Merzus, abych se zeptal. Hele, jak bychom ty zákazníky teda mohli vhodně kontaktovat? Jak si myslíš, že by to bylo nejlepší? Zjišťuju na té druhé straně postoje a motivy toho člověka. Jaký výsledky od té spolupráce vůbec očekáváš? Jaký výsledky bys chtěl mít na výstupu té naší spolupráce, aby si řekl, ano, byl to dobrý deal, byl to dobrý obchod. Aby jsme zjistili vůbec, co ten člověk chce na tom výstupu. Jo, už ta samotná otázka na té druhé straně taky vyvolává dialog. Jo, že to není monolog z vaší strany. No a v případě toho obchodu, tam je to asi krásně ukázaný, není to kamarád, ale známý. On prodává marketingový nástroj, online marketingový nástroj na webové stránky na získávání nových zákazníků do firem. To prodává. Jo? A on tam může přijít a říct, máme skvělej, jo, prosím vás, nástroj online marketingový a přivede vám více návštěvníků na váš web. No, ale my jsme spokojení s počtem zákazníků na našem webu. S tím nemáme problém. Jsme spokojení s tím počtem lidí, kteří se podívá na náš web. Tak takový obchodník, aby se otočil a odešel. Děkuju vám, naschledanou. Versus, abych se zeptal. Kde vnímáte třeba nejslabší místo vašeho procesu toho prodeje? Kde vnímáte nejslabší místo? Jak jste spokojený s počtem zákazníků? Kde si myslíte, že by se dalo ještě zapracovat na tom zisku těch zákazníků? Proč se ptám? Abych zjistil právě potřeby, hodnotu a motivy na té druhé straně. Tady ještě si dám jednu otázku navíc, a to je na tu cenu. Jestliže on prodává do firem, tak tady se to... Prodává někdo do firem? Jo, OK, tady. Tak vemte si, že přijete do té firmy, chvilku se s ním bavíte a pak mu položíte otázku. Můžu se vás zeptat, vy v tom vašem oboru, vy jste nejlevnější? No, nejsme. Aha, a jak teda uspějete vlastně na tom trhu mezi tou konkurencí a tak dál? Jak to děláte? Servis, kvalita, máme tam něco navíc, snažíme se to dělat nějak jinak a tak dál, jo? A na to přijde krásná reakce.
To je super, že to takhle vidíte. My to vidíme úplně stejně. Co jsme zjistili? A zákazník se díky tomu mohl uvědomit, že to nebude jenom o ceně. Nebo co další očekáváte od té naší spolupráce, kromě dobrý ceny, což je samozřejmé. A pokud mi odpověděl, tak řekl, není to jenom o ceně. A já jsem zjistil, co je pro ně dál důležitý. A můžu to pak použít v tom obchodním rozhovoru. Jenom dává vám to smysl takhle? Nebo mám být konkrétnější, řekněte si? Nebo vypadnout? Kontroluju to. Díky otázkám vy zjišťujete motivy, postoje a hodnotu na té druhé straně. Jako šachová partie. Představte si to jako šachy. Když položíte otázku, jste tah před tou druhou stranou. Ono ve výsledku, kdo položí otázku, tak vede rozhovor, že jo? A stejně tak to bude i v těch vašich rozhovorech, který budete dělat v těch třech situacích nebo obecně kdykoliv. Jestliže jsme něco zjišťovali, tak jsme zjistili právě tu hodnotu, potřebu nebo ten motiv toho člověka. A teď mu to musíme nějak říct, že jo? Musíme mu to nějak odprezentovat. Jak mu to odprezentujeme, že jo? Jak my to uděláme, aby jsme mu to odprezentovali? Logický fakta vezmeme. Umlátíme ho argumentama, že jo, tu druhou stranu. Proč zrovna nás by si měl ten člověk vybrat? Jo, aha. Tady nám to přeskakuje nějak moc, teda. Tak, děkuji. Vemte si nějakou restauraci. Vzpomenete si spíš, když jste byli v nějaké restauraci, kolik to do desetníku stálo, nebo jestli vám to chutnalo. Jestli vám to chutnalo, že jo? To si vzpomenete určitě. A jaká byla obsluha, jestli se vrátíte. Vzpomenete si za celý svůj život, v kolika restauracích jste byli? Vzpomenete si? Ne. Ale vzpomenete si restaurace, kam ještě někdy určitě vrátíte, že jo? Ten pocitový otisk vám zůstal v hlavě. A z toho by mělo být zřejmé, že pro vás a i pro tu druhou stranu, s kterou budete komunikovat, není tak důležitá ta logická a faktická stránka věci, jako spíš ta emocionální a pocitová. To znamená, vaším úkolem bude, pokud jsme zjistili motivy, tak ty motivy, které můžete splnit tomu člověku nebo tu potřebu a hodnoty, odprezentovat tak, aby v něm vzbudili nějaké pocity a emoce. A to je princip číslo 2. Vzbuzujte emoce a pocity na té druhé straně. Jeden z těch nejdůležitějších pocitů, který nás všechny svazuje, je pocit strachu a obav, který můžeme mít bohužel všichni. A já tam mám takhle ten telefon, co honí toho člověka. Není to jenom o telefonování, ale obecně strach z čehokoliv. A jeden z těch základních strachů je, co si o mě někdo pomyslí. Jo? Začnu podnikat. Tady to krásně zaznělo z předešlé prezentace. Jo? Co vám řeknou ostatní na to, že jste začali podnikat? Co řeknou, že jsem začal dělat obchod a prodej? Najdi si normální práci, že jo, mi řeknou. Co když mi to nepůjde? Co když mě nevemou do té firmy, kam se hlásím jako student? Co mi řekne to moje okolí? Dost často bohužel to okolí neřekne. To nevadí, dáš to, potěš tě. To okolí většinou řekne, já jsem ti to říkal. A nejhorší na tom je, že má ještě radost. Jo? Já jsem ti to říkal. Dávejte si na to pozor, co vás ovlivňuje. Pokud chcete mít svůj život pod kontrolou, tak asi budete si muset jít trošku tou svojí cestou. Takže bacha na to, co si o vás domyslí, by vám mělo být burt. Je to vaše cesta. Máte to ve vašich rukou. Krásná věc, můžete si všichni povídat, nebo můžeme si povídat se svým vnitřním hláskem. Jo? Já nevím, kdo si povídá se svým vnitřním hláskem? Půlka. Jo? Půlka říká, povídám si se svým vnitřním hláskem. Druhá půlka se nehlásí a říká si, povídám si se svým vnitřním hláskem. To je on. To je on. Tím chci říct, že všichni ho máme. Znamená, a to může být váš dobrý rádce, ale taky to může být docela jako špatný našeptávač. Bacha na to, co vám říká a jak ho necháte daleko ujet. Aby to nebylo jako, to je dneska Amerika, že jo, ježišmarja, co po nás tady bude chtít ještě ten label. A nebo versus, jo, něco si odvezu, super, pěkná celá akce, těším se na večer, na bar, co já vím. Takže bacha na to a používejte ho správným způsobem. Ten druhý strach základní je z odmítnutí. Že mi někdo řekne, že to nechce, že nechce moje produkty a služby. A obchodníci ke mně chodí a říkají, Honzo, ty zákazníci mi říkají, že ne, oni mě odmítají. Chcete dudlíček pochovat? Říkat malá? Vítejte ve světě obchodu, kde zákazníci říkají ne. 100% úspěšnost
ať už na pohovoru, nebo při navazování partnerství, hledání investorů, nebo při prodeji produktu a služeb, je utopie. Je jasný, že nebudete mít 100%, že budete slýchávat, ne? A je to úplně jednoduché, co to můžete i spočítat. Během toho telefonování vytočím 10 čísel, 7 z nich mě řekne, já se s váma nepotkám, už mi nikdy nevolejte, doufám, že umřete. No, už mě nikdy nevybírá, vy to znáte určitě. 3 z nich řeknou, já se s váma potkám. A u jednoho z nich prodáte. A vy řeknete, tento člověk mi vydělal 3 000 korun. Nějak si to přepočítáte na hodinovku nebo na provize, to je jedno. To není pravda. Všechno předtím vám vydělalo ty 3 000. Kdybyste neudělali těch 10 telefonů, tak ty 3 000 na konci nemáte, že jo? To znamená, 3 000 děleno 10 telefonama je 300 za hovor. Každý hovor, který jste udělali, 300. Takže příště, až vám jedno z těch 7 lidí, kteří vám se s vámi nebudou chtít potkat a řeknou, už mě nikdy nevolejte, doufám, že umřete, tak mu řeknete, v pořádku, nevadí, tak se teda nepotkáme. I tak vám děkuji za 300 korun a uděláte si čárku. Až vám zavolá zpátky a bude to chtít vysvětlit, tak se můžete znova sejít. Jo? A k tomu telefonování, já vám prozradím guru telefonování, Miroslav Prince. Krásně dokázal upozornit na ty změny, které se v telefonování staly. Jestli vás můžu poprosit, určitě se podívejte na jeho web, na jeho blog, taky má perfektní knížku o telefonování a tam se dozvíte spoustu tipů, jak telefonovat. Miroslav Prince, prodej po telefonu CZ. Super. Třetí nejčastější strach, udělám chybu, něco zvořu. A to nás naučila krásně škola, že jo? Za chybu se platí. A bohužel neplatí citát. Chybama se člověk učí. Jo? To je blbost, že? Kolikrát jsme zopakovali, nebo znáte lidi, kteří zopakovali neustále furt tu stejnou věc. My sami to děláme dost často. Co je chyba? Chyba není to, že se nám něco nepovedlo. Taky to tu zaznělo předchozí. Já jsem taky zkrachoval. Říct, to byla chyba, že jsem zkrachoval. Ne, dobře to bylo. Sakra věci jsem změnil ve svém životě. Jo? A stejně tak je to u vás. To znamená, pokud nemám, a ta chyba je v tom, že nezměním svůj přístup, pokud nemám výsledky, které očekávám se svým přístupem a očekávám, že ty výsledky se sami změnějí, tak jsem blázen. To řekl Einstein, že jo? Jenom blázen očekává jiné výsledky bez změny přístupu. Takže pokud očekáváte lepší zaměstnání bez toho, abyste něco pro to udělali, změnili svůj přístup v tom zaměstnání nebo při těch pohovorech, tak se nic nestane. Pokud očekáváte víc zákazníků a myslíte si, že začnou pršet z nebe, boušku jsem neviděl. Čekám na ní každý den. Nezaprší a nezaprší. Takže musím změnit svůj přístup, abych měl výsledky, který chci. A Thomas Edison ten to řekl úplně krásně. On neřekl, já jsem našel způsob, jak rozsvítit žárovku. Já jsem našel 10 000 způsobů, jak ji nerozsvítit. To je dobré, že? Takže tenhle ten strach by nám měl být úplně ukradený, úplně stejným způsobem. No a poslední věc, udělejte ten krok, překonejte ten strach pro pocit toho vítězství, že jste to dokázali. Ne proto, že mám navolanou schůzku, ne proto, že mám navštíveného zákazníka, ne proto, že mám po pohovoru s nějakou firmou, kam jsem se chtěl vždycky jako malej dostat. Ale udělám to proto, protože chci dokázat, že jsem to překonal, ten strach. Tenhle pocit si nemůžete koupit, ten vám nemůže nikdo dát, ten si můžete dát jenom vy sami tím, že to uděláte. Mimochodem, jak jste se naučili jezdit na kole? Dnem i nocí jste studovali v knihách techniku šlapání, aby strach odešel. Na YouTube jsme pilovali, v té době asi ne, ale tak jsme pilovali, taky ne. Možná jste se naučili jezdit jako já, když táta řekl, Honzo, to je kolo a to je skopec. Říkám, co je skopec? A on, to je kopec, ale dolů. Sedni a jedeš. Říkám, ani nápad. A už jsem jel. Ale co tím chci říct, je, uděláte to jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý a strach není, co? Takže jediný způsob, jak se zbavit strachu, je udělat to. Tam není nic jiného. Pokud si myslíte, že kolem toho budete chodit jako kolem horký kaše, tak ta kaše vystydne a už to nikdo jíst nebude. To nefunguje. Musím udělat ten krok. A udělej toho pro ten pocit vítězství. Super. Potřebujeme vzbuzovat emoce, u těch lidí jsme říkali, že jo, ty pocity. Opouštíme strach, vrátíme se zpátky k pocitům. Já tam mám takový krásný, jednoduchý grafík, kde vidíte, že uprostřed je ta logická, faktická stránka věci. Mám tady příklad s deštníkem. Logicky, venku prší, vezmu si deštník, venku prší, vezmu si deštník. Kolikrát jsme vyšli ven bez deštníku, přestože pršelo, nechtěla se nám tahat. Že?
ale to je blbost, smuknu. Nebo mohlo by pršet, dokonce se podívám na předpověď, mohlo by pršet, radši si ho vemu. Mohlo by pršet, no stejně ti tahat nebudu. Takže to, co nás ovlivňuje, je ten pocit, který, a daleko víc než ta logická věc. Budu si brát deštník, venku prší. Vedle mě stojí kamarád a říká, ty si bereš deštník, a říkám, jasně, venku prší. A on, jedeme na tu party. Budou tam ty slečny, budou tam ty holky. Ty tam budeš jako jediný blázen s deštníkem? Kdo ho tam budeš sušit, prosím tě? Budeš dát ostudu sobě i mě. Nech ho tady, za stolik venku neprší. Jo, a možná, že mě zlomil a já ten deštník nechávám doma. A vedle mě je druhý kamarád, který říká, no já bych si ho vzal. Tam právě budou ty slečny. Ono možná ještě bude pršet, ne všichni budou mít deštník, ty můžeš nabídnout své rámě, doprovodit je domů a Bůh ví, co bude dál. Tak jako tak, já nemám vešteckou kouli. Oba dva byli schopní změnit mé rozhodnutí o 100% pomocí logiky, pomocí faktů, ne pomocí pocitu, který ve mně vyvolali, že jo? Snažte se tohle hodně uchopit, to je ten druhý princip. Snažte zbuzovat pocity a emoce. Vemte si tu moji přítelkyni. Ona řekla, že tu kabelku potřebuje. Na co? Natahání věcí v kabelce? Ty tam nic nemá! Tam nic není! To já mám víc věcí po kapsách, jo, tady slečny. Ale já jsem zjistil, že jsou dvě typy slečen, nebo obecně žen. Ty, který v kabelce nemají vůbec nic, a pak ty druhý, který tam mají celý barák. Jo? Taky jsem to zažil. Prosím tě, nemáš? Jasně, že mám. Já bych potřeboval hever, jo, jasně. Nechápu, nechápu. Slyším ty ženský smíchy, no, jo, že... Na co ona potřebuje tu kabelku? Natahání věcí v té kabelce? Ne, to, co jí přináší ta kabelka. Ona nepotřebuje kabelku, ona potřebuje, když jí vezme na sebe, že má dobrý pocit z té kabelky, že je si v tom sebejistější, že dobře vypadá, chce se líbit, že se jí to hodí k nějakým věcem. Že má něco, co třeba ostatní nemají, jo? Co jsou ty důvody, proč potřebuje tu kabelku, že jo? Prostě se jí hrozně líbí, zamilovává se do ní. A stejně tak, když podíváte se na ten levý obrázek dole, tak vy jako obchodníci nebo kdokoliv vlastně držíte to řešení k tomu užitku, který přinášíte na té druhé straně tomu zákazníkovi nebo kdekoliv jinde. To znamená, nikdo nechce zaměstnance, prosím vás. Nikdo vás nechce jako zaměstnance. Jste drahý, stojíte peníze, chodíte na nemocenskou a ženský dokonce ještě chodí na mateřskou. A ze zaměstnance jsou jenom problémy. Všichni potřebují zaměstnance pro to, co mu přináší. A to je ten finish. To je to důležité, co ty lidi zajímá. Co jim přinesete? Nikdo nepotřebuje spolupráci s někým, protože jsem kamarád, měl by se mnou navázat spolupráci, partnerství, protože já chci. Ne. Co to jemu přinese, když budeme mít partnerství nějaký nebo spolupráci. Třetí věc, pokud někdo, hele, mám úplně super věc pro tebe, online report. Jo, v tom vysvětloval, že to je strašně krásný na tom online marketingovém nástroji, že tam je online report. Říkám, vždycky jsem si přál mít kolečko plné online reportů. Cítíte z toho, že to nic nevyvolává? To je to řešení. Já potřebuji, co mi to přináší. Anička. Zeptali jsme se Aničky, jestli chce jít do kina, nebo zeptali jsme se jí, co dělá ve volném čase. A na základě toho jsme něco zjistili a teďka já se pomocí pocitu a emocí budu snažit Aničku dál uvést do toho stavu jiného. To je těžký, že? Mám taky štěrbinový marketing. Aničko, logicky to vysvětlím, že jo? Logicky to vysvětlím, proč by se mnou měla mít vztah. Aničko, měla by si se mnou pářit, protože já jsem velice hodný člověk. A tady v těch spisech si můžeš přečíst, jak moc hodný jsem. Co ženský, je to dobrý, ne? Super, u vás to rajcuje? Rozehřátý úplně, ty jo, tady tak hodnej! Skoč na mě, tygře! To nefunguje. Jestliže jsem zjistil, co ráda dělá ve volném čase, tak jsem napasoval den, aby byl krásný, aby to přesně pro ní zapasovalo, toho, co ona si chce odníst. Jestli vím, že jí baví koncerty, vemu ji na koncert. Pak je větší šance, že navážeme vztah. Když ji vezmu do cizologický, kde má špatný vzpomínky. Jo? Takže to bylo k Aničce. Pojďme se podívat na ten pohovor.
Na tom pohovoru vy můžete říct, já mám... Na tom pohovoru můžete říct, já mám kurz asertivity. No super, ale co mi to přináší? Takže mám kurz asertivity proto, aby dokázal lépe obhájit názory společnosti, pro kterou bych pracoval. Někdo mi řekl, já dělám v Mekáči, no to tam nemůžu říkat. Jasně, že to musím říkat. Dělal jsem v Mekáči, tam jsem se naučil dělat podle pracovních postupů a díky tomu jsem zjistil, že je dobrý, když si nedělá každý, co chce, a že je dobrý mít tak nějaký zajetý proces, kde každý má své místo. Musím umět prodat tu svoji zkušenost pomocí pocitu a emocí a co to přináší té druhé straně. Může to být další způsob, v případě toho partnerství s CRM, když oslovím tyho zákazníky, může to být další způsob, jak vytěžíš své zákazníky mým produktem, já ti z toho dám provizi a bez práce si vydělal další peníze. Jo? To je to, co toho člověka zajímá. Další. V případě obchodu úplně to samý. Online report. Mám online report, super věc. Versus díky online reportu máš pod kontrolou nebo máte pod kontrolou tok své investice, takže můžete být v klidu, že nepřijdete o peníze zbytečně. Máte to pod kontrolou. Jo, to je ta emoce, kterou ten člověk může chtít na té druhé straně slyšet. Další? Teď jenom spojíme ten první princip a druhý princip. První princip ptám se, druhý princip něco říkám. Vemte si, že použiju toho obchodníka. To znamená, první otázka by mohla být, co vy očekáváte v té spolupráci třeba? Nebo co vy očekáváte od těch financí? Nebo z čeho máte třeba největší obavu u těch financí? A on řekne, no chci je mít pod kontrolou, aby se mi nestalo, že najednou celý budget, který na to máme, mi zmizel. A na to princip dvě. Díky online reportu máte pod kontrolou tok svých investic, takže můžete být v klidu. Je to to, co byste očekával? Ano, takhle se prodává. To je konzultativní způsob prodeje. Zjišťuju, vím přesně co, vím, jak to odprezentuju. A dostáváme se další, k třetí části, a to je třetí princip. Když už jsme to zjistili, snažili jsme vytvořit emoce a pocity, tak si taky o to řekneme. Prosím vás, řekněte si o to, to je třetí princip. Řekněte si o to. Samo nic nepřijde. Aničko, strávili jsme spolu krásný den. Líbilo se ti? Jo, líbilo se mi moc. Já ti jdu doprovodit. Doprovodím ji před dveře. No to je hodin, koukám. No, já ještě mám dvě minuty. To jsou i dotazy. Jsou důležité v prodeji. A koukám... Děkuju. Nahoď. Koukám té hodin. Tak kdyby ti to nebylo nějak nepříjemný teda se mnou, tak prosím tě, klidně mi někdy zavolej a můžeme to zopakovat. Jsem to zabil, co? Štěstí přeji odvážným. To znamená, se zeptá, a můžeme třeba k tobě ještě na kávu? Někdo může přitvrdit, půjdeme k tobě nebo ke mně. A někdo je úplně, že jo, suverén, tak jakou polohu? Říkám, že tohle vlastně děláte. Jenom do toho obchodu. Šup, další slide. Musíte být nenormální. Normalita je definovaná většinou. A většina lidí je chudá, nebaví jejich práce, nechtějí dělat to, co teďka dělají. A většina lidí jako ovce. To znamená, nechávám sebou cloumat těma okolnostma. Vy je tvořte, to znamená, řekněte si o to. Buďte vy ten člověk, který udělá ten krok, vy uděláte tu akci jako takovou. Obchodník se vrátí ze schůzky a řekne, zákazník to nekoupil, to byl debil. Versus obchodník se vrátí a řekne, ten zákazník by to potřeboval jako sůl. Mně se nepodařilo najít cestu, jak mu ukázat, aby to chtěl. Říkal mi tohle a tohle, pomož mi. Ale to není normální. Vy musíte být nenormální. A nenormální jste, protože normální je dneska sedět doma koukat na televizi. Koupili jste si ten lístek. Musíte být nenormální, musíte jít trošku proti proudu. Spousta těch lidí, kteří, nebo já si myslím, že všichni, co jsme tady jsme na tom pódiu, tak jsme částečně nenormální. My museli udělat něco jinak. To bylo moc. Nemohu chtít rozhodnout, nemůžu se něco zeptat, to nejde. Ptejte se, máte na to, nejste ovce. Už netípli. To já ne. Nejste ovce. Nemůžu chtít rozhodnutí. Můžete chtít rozhodnutí a chtějte ho. Vždyť je to normální. Pojďme další slide, další slide, další slide, další slide, další slide. V případě pohovoru. V případě, že byste uvažovali o tom, že mě vyberete, můžu se zeptat, umíte si vy představit, že bych zastával tuhle tu práci? To jsme ho zaskočili, že? To si pište, že jo. Aspoň zjistíte, jak na tom jste.
právo na to máte se zeptat a vypadá to daleko více sebejistě. Hele, ten člověk opravdu nad tím přemýšlí, on by asi... Jo? Druhá věc, v té spolupráci, hele, pojďme spolupracovat. To už tam... Pojďme spolupracovat, pojďme na to, už to děláme nějakou dobu tady, pojďme udělat ten první krok. V případě obchodu, koupíte si to, odjedete v tom autě, bude to vaše, uvaříte v té kuchyni, kolik si toho koupíte? Prostě chtějte to rozhodnutí po těch lidech, nečekejte na tu druhou stranu. Ono totiž taky nic nemusí přijít. Další slide a to je poslední. Dneska jsme se dozvěděli 3 základní principy. Když se budu ptát, zjistím motivy, ty mám správně odprezentovat druhý princip. A třetí princip, nenechávám to náhodě, říkám si o to. Stejně tak jako moje přítelky na začátku, když jsem říkal ten příběh, ona se mě velice dobře a chytře umí ptát. A zeptala se. A díky tomu věděla ona naprosto přesně, na co má udeřit ty emoci. A podařilo se jí to. A pak ještě má tu diplomatickou drzost, což je v pořádku, a zeptala se, jestli koupím tu kabelku. A jestliže to takhle udělá vždycky a dotkne se mě to, tak já jí milé rád tu kabelku koupím. Pokud by vás zajímaly další principy, který... Musíte číst rychle. Ale... Ne, já nic nechci, se jmenuje ta knížka. Tak, by vás zajímaly další principy, třeba řešení námitek a podobně. Dávám tady dva možnosti zdrojů, blog a knížku. Já vám dneska přeju, aby bylo. Moc vám děkuju za vaše reakce, mně se to tady hrozně líbilo a věřím, že se mi bude dál líbit i zbytek dne. Tleskám vám a těším se večer na baru. Děkuju. Honzo, my tleskáme tobě, díky moc. Honza Leibl. Děkuju. Já se omlouvám, že už takhle tě uháním časově, ale jak jsme to říkali, disciplína musí být, ale samozřejmě ještě dotaz na vaše, nebo čas na vaše dotazy. Když se podíváme na slajdo, tak proslýchá se o vás, že byste dokázal prodávat mrazáky na Antarktidě. Troufl byste si na to? Děkuju Kodymu, jo, díky Kody. Z toho mi trošku jako bacha na to, jo. Z toho mi vyčnívá to, že vlastně dělám prodej ne za účelem toho, abych vyřešil nějakou potřebu na té druhé straně, jo. Takže pokud bych věděl, že budu prodávat mrazák na Antarktidě a ten člověk ho opravdu potřebuje, nebo bych zjistil, kde ta potřeba by tam mohla být, tak si myslím, že bych to zvládnul. Dobře. Ale pokud bych já osobně měl pocit, že to je nesmysl, tak bych mu to neprodával, protože to za mě není etický. Mm-hmm. A druhý dotaz od Radka Vavříka. Existují nějaké jiné produkty, jako je iPhone, Red Bull, které jsou stejně nebo více úspěšné z hlediska podílu na trhu, popularity, marže? A to zajímá taky dost lidí, 27. Nejstarší řemeslo. Bulvár. A já pevně věřím, že ty vaše. No doufejme. Děkuji moc za odpovědi. Koho si vybereš? Koho odměníme? Jakou nejšílenější myšlenku jste kdy prodal? Nebo kdo neumí učit? Co si o tom myslíte vy? Na to už nemůžeme odpovídat. Martina, co to vyříkám potom? Tam jako... Ale můžeme někoho odměnit? Má to nejvíc lajků, ale mně se líbí ta druhá otázka Radka Vavříka. Omlouvám se teda Kodymu. A protože ta má silnější myšlenku. Dobře, tak poprosíme Radka Vavříka, aby sem přišel. Tady už běží, díky. Honzo, já ti ukážu, k čemu jsou dámské kabelky. Hele, maj! Totiž v té jedné se ještě vesele může skrývat druhá. A když se do ní podíváš, můžeš jako muž otevřít kabelku. Takovýhle kabelky se nosejí takhle, mám takový pocit, že jo? Ukáž. No. Skoro dobře, ne? Když ji nese muž, tak ano. Tomu říkám na dinosaura. Hele, to mi vrátíš, tam je latík botám, ale když se koukneš dovnitř, tak tam je dárek pro Radka. Se to otevírá. Takhle ze strany. Kolik mi za ní dáš? Radku, gratulujeme. Flashy disk od O2. Ať se daří. Ahoj. Tak. A Honzo taky. Jo, děkuju. Vidím, že kabelku ti neprodám, evidentně ji nepotřebuješ, ale díky moc za přednášku. Díky, ještě jednou Honza Leibl. Díky, ahoj.